Hezký večer. Dneska budu odpovídat na dotaz, který je takový velmi, velmi aktuální. A taky by mě zajímalo, kolik z vás budete rezonovat s tou otázkou. Tak schválně, když tak napište do komentářů, jestli to, co klade jako otázku ta zatelka, je něco, co také znáte, nebo jste poznali ze svého života. A ta zatelka píše. Ráda bych vyřešila svůj problém s manželem, kdy mě v podstatě kromě organizačních záležitostí ohledně domácnosti a dětí úplně ignoruje. Nechce si se mnou povídat, to respektuju, ale ani nechce jít nikam ven. Dřív jsme spolu chodili běhat, podívat se na film, nepohladí a o intimitě nemůže být žádná řeč. Tak schválně napište, jestli něco podobného znáte ze svého života taky, ať už aktuálně nebo dříve. Nejsem si jistá. Zdá se mi, ho podaří dostat na restart, online vůbec. Aha, restart, tím je asi myslený kurz retreat pro páry. Online vůbec, to by během kurzu určitě pracoval. A tak bych chtěla nejprve zapracovat na sobě. Byl by pro mě vhodnější kurz Láska je tvůj zdroj, a nebo raději verze párová, nebo se to nějak doplňuje. Děkuji za info a přeji hezký den. Tak já odpovím, vezmu to odzadu, odpovím na tu vhodnost kurzu a pak možná ještě něco víc zkusím říct k tomu tématu. Určitě je vhodný kurz Láska je tvůj zdroj a potom i Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Tyhle dva kurzy jsou určené pouze ženám, jsou virtuální, jsou vytvořené tak, ty programy, aby je ženy mohly dělat z domova v rytmu, který jim bude vyhovovat. To znamená, že není nutné dívat se nějakou přesně určenou hodinu, ale zkrátka podle svých možností, protože do toho kurzu vstupují ženy, které mívají malé děti, mívají různé pracovní režimy, domácí režimy. Tak můj záměr byl, abych vytvořila kurz, který je dostupný ženám i těm velmi zaměstnaným. A my jdeme v 4-týdenním tempu jako skupina. Máme podpůrnou uzavřenou facebookovou skupinu, kde skutečně je hodně podpory, hodně inspirace, hodně vzájemnosti. A je to skupina, která otevírá srdce, opravdu. A současně, když pro některé ženy to 4-týdenní tempo je moc rychle, tak potom ještě rok platí vstup do toho online programu, kde jsou videa, kde jsou meditace, kde jsou návody na prožitková cvičení, kde já pravidelně odpovídám na dotazy. Takže v každém tom týdnu odpovídám na mnoho otázek žen, které jsou v programu. A ten záznam z toho, to všechno zůstává ještě celý rok k dispozici ženám, které do toho programu vstoupí. Takže pokud některá je zrovna v presu, nebo některé téma jí dá víc zabrat a potřebuje na něj víc času, tak je tam prostor to dokončovat. Kurz Láska je tvůj zdroj je orientovaný na vztah k sobě a vztah k sobě je základ pro vztah s kýmkoliv dalším, protože druzí lidé nám v mnoha ohledech zrcadlí to, jak přistupujeme sami k sobě. Takže když jsme k sobě například hodně kritické, sebekritické, je dost možné, že na tohle téma budeme narážet i ve vztazích s ostatními, že budeme zažívat, že nás kritizují. Když nerespektujeme sami sebe, svoje hranice, ani druzí nebudou úplně respektovat naše hranice. To je nesmírně důležité. A my si pak říkáme, proč mi pořád někdo takhle leze do zelí, proč na mě tak tlačí, proč. Ale ono to opravdu vychází od nás samotných. A takhle bych mohla pokračovat do nekonečna. Takže opravdu tím, že začneme posilovat, vyživovat láskyplný vztah k sobě, tak reálně zaznamenáváme změny ve vztazích s ostatními lidmi, protože oni tu změnu vyčuchají, oni ji vycítí a začínají se k nám chovat jinak. Pak jsem mluvila o kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu a ten začíná o měsíc později, nebo o víc než měsíc později. Láska je tvůj zdroj začne 5. května a pokud mě posloucháte ještě v dubnu a stihnete se přihlásit do 30. dubna, tak navíc získáváte video zdarma. 45-minutové video v hodnotě 490 korun, které ale není prodejné. A je to právě taková specialita, kterou si schováváme pro ty, které jsou rychlejší a vstoupí do 30. dubna.
a to video je na téma hluboké ponoření se do vztahu, vědomá sexualita. Takže tohle video získají ty ženy, které vstoupí do konce dubna, do 30. Jinak program začíná 5.5. a trvá měsíc. No a ten druhý kurz, Láska je tvůj zdroj ve vztahu, pak začne tuším 11. června a ten už je orientovaný na vztah s druhým člověkem, s partnerem konkrétně, a nebo zkrátka s mužem. Ale to téma je trošku širší. Ten kurz je určený jak ženám, které v partnerství žijí, tak ženám, které v partnerství nežijí, ale rády by zase skrz svou vlastní změnu ještě víc podpořili svůj vztah s muži. A dalo by se to opravdu takhle zobecnit, protože zatímco v kurzu Láska je tvůj zdroj, léčíme ten vztah k sobě a k ženství, a to zahrnuje i ženskou rodovou linii, maminku, babičku, tak na tom všem pracujeme, jsou tam meditace a cvičení určená právě tady pro to téma. Tak v kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu, zase jdeme ten vztah já a muži, a to zahrnuje vztah s tátou, který je pro mnoho žen velmi bolavý. Zahrnuje to vztah s partnerem, pokud nějaký partner v tom životě je. A zahrnuje to vztah s ex-partnerem nebo ex-partnery, protože tam často zůstává i nějaká bolest, která není uzavřená a která nutně pak také limituje tu plnost naší otevřenosti v dalších vztazích s muži, když si neseme ty nezahojené rány z minulosti. A pak jsou tam témata k porozumění mužsko-ženské polaritě a jak ve vztahu lépe komunikovat. A zase všechno je doprovázené meditacemi, prožitkovými cvičeními a velkou podporou, která jde ode mě ve formě odpovědí na dotazy, ale současně i v rámci té uzavřené facebookové skupiny se ženy úžasným způsobem podporují navzájem. Já se přiznám, že jsem tyhle kurzy vytvořila jako takové jemné, lehké kurzíky. Možná vy z vás, kdo ty kurzy už máte za sebou, se teď usmíváte, protože víte, že jdou velmi hluboko. A já jsem si říkala, vytvořím něco takového, co ženám nezabere moc času, co budou moc snadno během svých dní absolvovat a tak se jako jemně dotknou určitých témat. No, ukázalo se, že ta témata jsou ze své podstaty velmi hluboká, takže i ten kurz bývá pro drtivou většinu žen docela výživný, ale jak už jsem říkala, dá se rozložit, nadávkovat, přizpůsobit vlastnímu životnímu rytmu a současně v obou těch kurzech jsou doslova ukryté poklady. Protože ženy, které ho projdou opravdu prožitkem, jdou do těch meditací, jdou do těch cvičení, i kdyby dělali jenom 20% ze všeho, tak to má velmi hluboký dopad. Takže je to něco, co nás mění, nás samotné, ale skrze to nám to mění logicky náš život a naše vztahy. Tak za mě velké ano, ano, ano. A nejen pokud partner, tak jako to bylo v daném případě, kdy jsem četla otázku, že partner říká ne, na žádný kurz já nechci, nezajímá. A tak v této pozici je mnoho žen, že si řeknou, OK, tak co mi zbývá? Tak dobře, tak budu pracovat sama za sebe, co je v mých silách, protože neovlivním to, co dělá on. No a paradoxně, tím, jak začneme měnit sebe, docela často se začne měnit i to, co dělá on. I když samozřejmě my to ale nemáme dělat proto, aby. Jo? Očekávání nás pochopitelně blokuje. My potřebujeme skutečně zaměřit tu pozornost na sebe a nedívat se na to, jestli už ten druhý člověk se chová jinak. Protože my se zaměřujeme na to, aby my jsme se cítili jinak. Nezávisle na tom, jak se ten druhý chová. A byla taky řeč o retreatu pro páry. A musím říct, já jsem vám to ještě nestihla úplně předat tady, ale je to v přípravě. Přišlo tolik nádherných zpětných vazeb z retreatu pro páry, který probíhal před pár týdny a ještě pořád běží, protože
Teď v neděli odpoledne budeme mít druhý blok odpovědí na dotazy, takže je tam ještě taková ukotvovací několika týdenní fáze s podporou mě a Richarda. Ale hned po tom víkendu přišlo tolik krásných zpětných vazeb a bylo tam mnoho mužů, kteří na tom kurzu nechtěli být a někteří fakt nechtěli být. A o to větší jsem měla radost, že pak i z dotazníků přímo od těch mužů přicházelo jako, no, nechtělo se mi, ale bylo to dobrý. Tak a tuhle zkušenost máme už po mnoho let. Tenhle první kurz byl virtuální, ale předtím jsme už 15 let dělali živé semináře Retreat pro páry. A jenom chci říct, že i v té virtuální podobě to má velkou sílu a postupně budu přidávat i tu zpětnou vazbu od těch, kteří tenhle kurz konkrétně mají za sebou právě v té virtuální podobě, protože to má krásný efekt, tak abyste to slyšeli nejenom z mých úst, ale i z úst ostatních. Tak to je několik pozvánek a když to nevyjde s retreatem pro páry, protože jeden z partnerů nechce, což se občas stává, tak minimálně pro ženy, pro muže nic nemám, ale pro ženy je to Láska je tvůj zdroj a Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A tyhle kurzy mají úžasný dopad na dalších životních rovinách taky. Není to jenom o partnerství. A já jsem si říkala, že se ještě trošku vrátím k tomu, co bylo vylíčeno na začátku. Manžel mě ignoruje, kromě organizačních záležitostí ohledně domácnosti. Nechce si se mnou povídat, nechce jít se mnou ven, dříve jsme běhali, nechce se mnou podívat na film, nepohladí mě a o intimitě nemůže být žádná řeč. Já z toho, jak je to řečeno, nedokážu poznat, jaký konkrétně v tomhle případě to může být původ téhle dynamiky. Ale jedna z možností například je, že partner má špatné životní období. Jo? Že má období, kdy se mu moc nedaří, anebo on subjektivně má pocit, že se mu moc nedaří. Může být zklamaný z oblasti práce, může být nenaplněný v některé další oblasti našeho života. A já myslím, že pro nás všechny, pro ženy i pro muže, mohou přicházet období, kdy nám to tak nějak skřípe. Ať už proto, že opravdu se objeví něco zvenku, co nám dá zabrat, nějaké ztráty hmotné a i nehmotné, a nebo zkrátka jsme v nějakém vnitřním pnutí a necítíme se ve své kůži, a jsme v nějakém přerodu, a to se pak logicky odráží i v našem partnerství, kdy nedokážeme být tak úžasní a otevření, jako jsme byli předtím. A tím chci říct, že jedna z možností je, že partner se chová tak, jak se chová, protože něco uvnitř něj pracuje. Jo? A teď je otázka, jestli to několik měsíců, nebo několik let, nebo 10 let. Ale řekla bych, že každý z nás máme právo na to, abychom třeba i pár měsíců byli v nějakém tom přerodu. A někdy to trvá i déle. A tím nechci říct, že by se ten druhý partner s tím měl smířit a vlastně si říct, OK, tak náš vztah je teďka u ledu prostě a trvá to 15 let. No, to je hodně dlouhá doba. Ale chci tím říct, že někdy zkrátka to, že mě partner ignoruje, nesouvisí tolik se mnou, jako s ním a s tím, co on si vnitřně prochází a nemá zkrátka moc víc kapacity a potřebuje si tím projít a přerodit se do nějaké další své podoby. Další možnost je podívat se na to z jeho pohledu a zkusit dát svoje emoce a svoje myšlenky stranou a jak kdyby se vžít do něj a říct si, no a co on by vyprávěl o mně. A opravdu si jak kdyby stoupnout do jeho bot, a co on by říkal, co by o mně řekl. Vyprávěl by o mně, jakože jsem úžasná žena, která a nebo by měl výhrady vůči tomu, že třeba
moc na mě štěká, moc se se mnou nebaví. Třeba i on by řekl, dřív jsme chodili běhat a teďka já nevím co, jo? Vařím z vody, ale každý z nás máme tu schopnost, jak kdyby si stoupnout do pozice toho druhého a zkusit se nestranně na to podívat z jeho pozice, co on by vyprávěl o mně, jakou on má ženu. A třeba by taky řekl, dřív byla taková a maková, dělali jsme spolu to a to, sex byl úžasný a pak bla, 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 teď je to, jo? A pravděpodobně i v tom jeho vyprávění, kdybychom zase slyšeli pouze toho muže, tak bychom si říkali, je. A tím nechci říct, že to tak je, ani že to tak není. Každý máme svoji vlastní perspektivu a opravdu je zajímavé podívat se i z pozice toho partnera, jak kdyby se do něj vcítit, vžít. A my často podceňujeme tuhle svoji schopnost empatie a intuice, až zbytečně moc chodíme do analýzy, přemýšlíme nad věcmi a přitom naše tělo, obzvlášť když se to týká našich blízkých, tak má obrovskou schopnost empatie a intuice. Když ji přestaneme rušit vlastními myšlenkami a řekneme si, OK, co on cítí, představím si, že jsem on, a zkusit to i z téhle perspektivy. A možná právě v tom začnou být i určitá vodítka k tomu, jak tuhle situaci, která je taková bolavá a paralyzující, dát do pohybu novým způsobem. Kdybych to měla shrnout, tak bych doporučila soucit, soucítění a vžít se i do něj. Doporučila bych zavést tu pozornost zpátky k sobě, spíš než na to, co on do vztahu nedodává, tak si říct, OK, tak co já můžu udělat pro to, abych se cítila radostně a šťastně. A kdyby partnerství měla být jediná rovina mého života, která je teďka nenaplněná, tak jak já naplním všechny ostatní, protože to se nepochybně dotkne partnerství také. A pak bývá důležité začít víc vnímat svoje pocity, protože někdy je zbytečně moc přehlušujeme svými myšlenkami a naše emoce jsou výživou a energií do vztahu. A když je dlouhodobě potlačujeme, to i znamená, když vlastně navenek vystupujeme s jinou tváří, než jak se opravdu cítíme, tak to ten vztah nutně začne dříve nebo později vyčerpávat, uzavírat, odebírat mu život a utíká z něj sexualita a všechno se to pak řetězí, jo, to je jedno s druhým, a protože všechny ty dílky do sebe zapadají, komunikace, emoce, sexualita, a humor, vášeň, jo, jedno vyživuje druhé, a takže my když se pak podíváme na to, co je ve výsledku a říkáme si, wow, to je strašný, ale tomu předcházela další spousta věcí. A když začneme ten vztah živit v nějaké podobě, tak ono se to pak zase zúročí i na dalších rovinách. Ale jako první krok bych doporučila vyživovat sebe a říct si, OK, tak co já potřebuju k tomu, abych v tom životě byla šťastná a naplněná a jak to můžu udělat hned teď. A to hned teď znamená, že nečekám na to, až se naplní nějaký velký sen, ale začnu od úplných maličkostí oceňovat. Je to opravdu i o návyku naší mysli a našich emocí. A tady na té úrovni začít sama sebe sytit, no a po cestě přitom odkládat a čistit, co v té životní radosti brání. Jo? Protože to není jenom o tom, že máme jako pozitivum, pozitivum, pozitivum a svět je krásný, protože někdy v nás je hodně bolesti a my pak nemáme pocit, že svět je krásný, když se to snažíme jak kdyby něčím jenom přikrýt. Jo? Tak občas je potřeba i ty rány vyčistit, dát prostor emocím, které se tam skládaly z nějaké bolesti, třeba i delší dobu. Ale současně, když takhle čistíme, se starat i o tu výživu. Jo? A to je moje doporučení, že my se potřebujeme dívat na obě ty oblasti. Není to jenom o tom,
abychom byli dobře naladěné a šťastné a stále znovu a znovu. Protože v případě, že v sobě neseme nějakou nevyčištěnou bolest, tak budeme mít pocit obrovské křeče, obrovského úsilí a prostě to nefunguje. Ale na druhou stranu, když bychom pořád jenom čistili, a ani ne tak čistili, spíš jako analyzovali, kde je chyba, kde je problém, snažili se to vyřešit v hlavě, tak to taky nikam nevede. A my potřebujeme zkombinovat obojí. Spíš než promyslet, tak prožít ty nevyčištěné věci z minulosti, ale současně jim nedávat 100% svojí pozornosti a dávat pozornost i tomu, co nás vyživuje. Tak já doufám, že je to srozumitelné, že je to inspirující. Pokud se vám to, co říkám, líbí, dává vám to smysl, budu moc ráda, když to video budete sdílet i mezi svoje přátele, aby inspirovalo i ostatní. Další zdroje najdete na mém YouTube kanálu, to říkám těm z vás, kdo se díváte teďka na Facebooku. Na YouTube se můžete přihlásit i k odběru mých videí, je to YouTube pod mým jménem Denisa Říha Palečková. Na mém webu denisapalečková.cz pak najdete i další kroky, které můžete podniknout. Jednak tam najdete zdarma ke stažení videoseriál 3 klíče pro naplněný vztah. Jmenuje se to takhle? Já myslím, že jo. No prostě najdete to na úvodní stránce a je to série 3 videí pro podporu partnerství. A současně tam najdete i informace k těm kurzům, o kterých jsem mluvila. Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Retreat pro páry, což je víkendový, intenzivní formát pro partnerské dvojice. A nebo online kurz Tajemství šťastného vztahu, který je také o partnerství, ale není nutně pouze pro páry. A je zase jinak strukturovaný, je předtočený na rozdíl od toho retreatu pro páry a má trošku jiný formát, ale v mnohém ohledu ten obsah je podobný. Takže záleží na tom, jaká forma vám vyhovuje a můžete se takhle dostat k obojímu. Tak já vám přeju krásný zbytek dne a budu se těšit zase na viděnou, pravděpodobně na nějakou dobu ještě takhle virtuálně a třeba tak někdy i naživo. Mějte se krásně.